Takže čau lidi, tady Alex, já vás vítám u dalšího videjka a dneska jsme opět tady s panem Mikislavem na další výpravě a tentokrát chillujeme už v poměrně teplejších podmínkách, ne v minus 3 někde, takže to bude asi o něco pohodlnější. A jo, tak akorát jsme dojeli, vybalili. Tady opět naše standardní sestava. Trošku si tady potom zakrmíme mojí kvašenou kukuřicí a nějakým bojlízem a jo, snad to pojede. Já tam mám aktuálně na obou prutech, ne, na jednom prutu mám pirátka, na druhém mám Dark Warriora, protože voda už se oteplila, takže ryby podle mě budou o něco aktivnější a má smysl tam dávat masový gule. Takže tak a jo, budem čekat na nějakou rybu. Takže užívejte videjko. Tak jo, dámy a pánové, máme tady prvního kapříka výpravy, přišel na pirátka, je to tady takovej menší, doufáme, že se povede i něco většího, dejme tomu, že má tak okolo 50, ale radost udělal, přišel po asi tak hodince, co to tam leželo, takže já jsem spoko, jdu ho pustit a jdeme chtět dál. Záběr už se opakuje moc často. Tak jo, dámy a pánové, mám aktuálně na prutě druhou rybu dneska. Jsem celkem spoko. Nečekal jsem absolutně, že to bude takhle brát. A tak to jdu teďka vytáhnout. Začíná nám pomalu pršet. Tak doufám, že to zase rychle přestane. Ačkoliv pro ryby samozřejmě dobře. Nicméně já doufám, že tady tuhle rybu brzo dostanu do podložky a že vám ji budu moc ukázat. Tak jo lidi, máme tady druhého kapříka dnešního dne. Jak dlouho tady jsme? 3 hodiny. Ale zatím to celkem jede, doufám, že to bude brát i dál. Tady opět takovej max 55, ale zase radost udělal. Já hru pustit a jdeme chytat dál. Yeah, my blood is rebel. Tak jo, dámy a pánové, máme tady začátek nového dne. Tak tady ve stylu. Ve stylu. Máme double. Konečně nějaký doublík, sice teda jsou to 50, předpokládám, že nasazovali, ale já si myslím, že to jako vůbec nevadí. Kebab konečně voduje, pirátek tady taky už třetí kapřík, takže hádám, že si jako nemůžeme absolutně stěžovat. Doufáme, že se povede ještě něco trošku lepšího, tady tyhle jdeme pustit a zase chytat dál. Tak jo, dámy a pánové, máme tady na břehu dalšího kapříka, tentokrát je to můj první deseček. A jo, aktuální skóre, já versus Miky je 4-3. Takže, já to doběhnu, neboj. Ale ano, to se asi brzo změní. Nicméně, jenom není nějak extra velký, tak jenom ho tady ukazuju. Když se povede něco lepšího, cokoliv 60+, tak dáme vědět a zatím jdeme chytat dál. Tak jo, dámy a pánové, máme tady tohoto podle Mikyho 52, podle metru, a je teda alespoň krásně vyžraný, radost udělal. Přišel na 20 redkvínku, tak ho jdeme pustit a jdeme doufat, že se povede ještě něco lepšího. Takže máme tady 6. kapříka, vyrovnal jsem skóre, je to momentálně zase 6-6. Víš, že vždycky Arex nadežené a já ho potom musím dohánět, ale jsem to dorovnal. Je docela pěkný, slušný, pěkný boj. Doufáme, že přijde ještě něco trošku většího. Doufám, takovou 60. 70 by bylo úplně ideální, ale to bude hodně náročný. Uvidíme, jak se nám bude dařit pozit, tak dnes zatím chytáme okolo 4 hodinek maximálně. A chytli jsme přes 11 kapru. Přes 12 kapru jsme chytli asi za 3 hodinky lovu. Takže tak no, tak budeme pustit a snad bude něco lepšího.
Tak jo lidi, nevěřím tomu, co tady mám v podložce. Poprvý z prigu ryba jako to. 9,5 kg dámy a pánové. Krásný kapří hmoty. Udělá radost. Elkou. Přišel na dvě kule pirátka, na slibdíčko. Opět tady máte v kartách odkaz, můžete se podívat na tutoriálek. A jsem za něj neskutečně rád. Uděláme si pár fotek a jdeme ho pustit. Taky jo, dámy a pánové, tady máme ještě naposledy a já ho jdu konečně vypustit. Udělá mě sakra radost. Dámy a pánové, dneska už asi jako osmej takovej ten stokapr. Fakt to jede. Tenhle má teda necelý šede, ale jenom asi o půl centiáku. Ale je to krásná rybička, no. Zdravej, neporušenej, vzal si opět dvě kule pirátka na slibíčku na klasický montáži, ani ne odhozový. Bylo to tak 70 metrů daleko, pokud hodně. A já ho jdu pustit. Máme tady to samé, co natáčím většině. Už se opět pomalu chystáme ke spánku. Pomalu, ale jistě. Řešíme tady zase nějaké soukromé věci. Ano. Máme v sobě energetiáky, typicky, aby jsme opět... Snad se nám lehce spát, jak bačku. Jak komu? Mně ne. No, kapři moc aktivní aktuálně nejsou. Příposlech tady aktuálně visí. Byl by docela fajný záměr. No, nic prostě. Bylo by fajn, kdyby teďka něco zapralo, ale my se jdeme pomalu. Uchytat ke spánku, hodně pomalu a snad se něco povede, no, když tak to ukážem. Tak jo, dáma pánové, už jsme u konce naší výpravy a ačkoliv dneska se podařili teda dva menší kapříci mě, Mikimu jeden, nebo... Jsi měl dva? No. Tak já jsem měl jednoho. No, zkrátka už to nebralo tolik jako včera, ale i tak si myslím, že jako výprava asi nejúspěšnější. No, to na počet minimálně. Hned po naší loňské říční, takže... Jo, za nás tato výprava super, doufám, že takhle se budeme pokračovat na dalších. Příští týden máme v plánu taky jedno, pokud to Miky ukecá. No, pokud to ty ukecáš. U mě to není problém, většinou. Ne, není to, je to vždycky, to je problém. Nicméně, my to tady máme teďka tak, že asi polo, jako... polobalincím stavu, posloucháme u toho hokej a to ono. Ale vidíme to tak, že jako dobalíme a Miky odjíždí zhruba tak za kolik, půl hoďky už? Půl, tři čtvrtě, no. A já tak za hoďku a půl, takže už moc času není. Takže můžete sdílet, lajkovat, odebírat tady. V popisku opět. Máte dokonce i Mikyho Instagram, tak se tam můžete podívat. Tam dějte, já tam fajn. A jo, budu se na vás těšit do dalšího videjka. Zatím, čau.